dobu bojovala s výškou stopy a s rytmem. Ale pojďme dál, Michaela Šifrinová, to je návrat pro koronaviru, ale sledujeme jednu z 40 slalomů na rovnoceném čase jako Petra Vlhová. Memeli v potaz jejich posledních 55 startů ve světovém poháru, 51krát. Je to fantazie, tyhle tyto výsledky, 72 vítězství celkově ve světovém poháru. No ale řekněme takové na takové to věc, ale Michaela to famozně dokáže odvrátit ve svůj prospěch. Druhé místo 64 setin. Nicméně Petra Vlhová potvrzuje to, na jakém topu v tom slalomu ona se momentálně nachází.